Všichni to známe, obrovské klonové armády, čítající stovky minifigurek. Pak se podíváme na tu naši a uvidíme 5 nějakých ošumtělých klonů. No a řekneme si, kdybych tak měl takovou armádu. No a dnes si ukážeme, jak na to. Ten člověk těch klonů měl opravdu hodně, ale já si myslím, že těch klonů mám taky celkem dost. Nedávno jsem je počítal, asi nějaký ten rok dozadu, myslím si, že jich bylo zrovna málo. Jen pět? Kde jsou ostatní? To snad ne! Jen pět? Začnu asi tím, že v tomhle videu neuvidíte návod na to, jak přes noc získat 1000 klonů. Spíše vám ukážu, jakým způsobem na to, abyste neutratili moc peněz, věděli, kde je shánět a taky proč jich mají velcí tvůrci tolik. Nejsou to jen moje rady, taky jsem se nechal hodně inspirovat zahraničními sběrateli. Jo a taky si se budu bavit spíše o klonové armádě, protože ta je stejně nejpopulárnější. Za prvé, neutrácejte zbytečně moc peněz. Klasický klon, dejme tomu z Clone Wars, se pohybuje na ceně 10 eur, což je v přepočtu 200. Jsou ale i dražší kloni, jako například klon 501 nebo ARK. Nejvíc, co bych dal za klasického klona z Clone Wars, je asi 300 dražší, už bych nebral. Jak jsem ale říkal, jsou i výjimky, jako například ARK, za kterého je 500 pořád velmi dobrá cena. Za druhé, kde hledat? Krom Legosat je spoustu e-shopů, které klony prodávají. Tím nejznámějším je samozřejmě eBay, kdy občas se podaří, občas ne. Někdy jsou tam věci za správnou cenu, někdy hold ne. Třeba tihle tři vojáci jsou za skvělou cenu a moc lépe nenajdete. Avšak je tu jeden problém. Ověřte si, v jakém jsou figurky stavu. Jestli byly použité, nebo jestli nejsou nažloutlé a jestli je to vůbec LEGO. Návod na to, jak si to ověřit, dělal například kolega Ili Daník. Potisk zpravidla obličeje bývá hůř udělaný než ten originální. Jak můžeme vidět na helmě, některé části prostě nejsou dodělané. Krom eBay jsou však další společnosti, jako například Clone Army Customs. Zde dáváte přednost kvalitě před kvantitou. Jsou tam opravdu nádherné minifigurky, ale ve větším množství je nedoporučuju. No a pak je tu například Bricklink, což je LEGO eBay. Tam naleznete opravdu skoro všechno. Zažil jsem však, že i kloni se prodávají například po 40 mužích, což když si koupíte 3x, vynásobte to 3, je to 120. A i tak je ta kvalita ucházející. Armáda se však dá postavit i skrz LEGO Battle Packy, což dělá spoustu lidí. A jakože jo, je to způsob, ale přijde mi to trošku dražší. Za třetí, dát si cíl. Armády se nedělají přes noc. Ti největší sběratelé je mají, protože LEGO sbírají třeba 20 let. Já osobně LEGO sbírám kolem 8 let a klonů mám tak nějak 200. Což není moc, ale já jsem je nezbíral vyloženě proto, abych z nich stavěl armády a sbírám spoustu dalšího LEGO Star Wars, takže proto je jich tak málo. Nicméně chci říct, že musíte si dát cíl. Třeba, že každý půl rok se má armáda rozroste o 50 klonů a časem z toho bude 200. A tak dále. Takže jde to, jen to prostě nejde tak rychle. Samozřejmě, že jsem ještě vynechal obtisky, ale k těm se moc vyjadřovat nebudu. Já osobně to nedělám, protože je to časově dost náročný a jsou k tomu potřeba věci a různých chemikálií. Moc se mi to nelíbí. Takže je to cesta, jak jako ty klony mít za levnější. Ale musíte tomu věnovat o hodně víc času a musíte to umět dělat a je to složitý, potřebuje k tomu dost věcí, je tam i dost chemie, různé smradlavé a podobně, takže v tomhle ohledu já to nedělám, je to na vás, jestli to chcete dělat, je spoustu videí na YouTube, klidně se běžte podívat, ale osobně tohle to není můj šálek kávy, možná se do toho někdy ponořím, ale spíš ne. Já doufám, že jsem to podal nejlépe, jak to šlo a že jsem nemluvil jen do větru. Každopádně my se uvidíme u nějakého z dalších videí, takže this is the way.